Byla jsem Davidem nominována na výběh na kopeček, takže mu tímto velmi děkuji, že se tak stará o moji štíhlou linii. Jsem v Řepčíně, poběžím přes tamhle ten most do Černovíra, kde mě bude čekat moje úžasná navigátorka Laďka. Abych se nestratila jak David Halata. Máme něco jako 3 hodiny, takže doufám, že tak do tmy na tom kopečku budu, tak mi držte palce. Tak jo, já jdu zpátky, ty jsi mě tam neviděla, běž dál. Díky, čau! Tak jo, tohle byl Černovír. Laděnka mě opustila, strašně se mi stýská. Ale zatím mi hrál jenom 4 písničky od Třinářky a Cesta od Klusa od Krištofa, takže zatím si to maximálně užívám. Tak, Valkovice na obzoru. Mirča mě zvala na kafe, to chudák ještě neví, že bude nominovaná. Laděnka mě předjíždí, moje doprovodné vozílko, pápa Ladi. A mě už čeká jenom tahle cyklostezka. Půjdu rovně a nahoru. Tak tím už jenom tahle cyklostezka jsem myslela ten krpál, co mě čeká. Jsem vůbec v půlce. Přede mnou tuším samotěžky a kopeček. To nechceš prostě ten kopec. Vidíte to taky? Já skoro ne, jak mám černo před očima. Už neběžím. Už se plázím. Celá naprosto neuvěřitelné. Jsem tady. Laděnka mě čeká tamhle. Děkujeme, Ladi. Máchala na minutě na masáž mých noh. Jsem na kopečku, je ještě světlo. Jsem hrozně ráda, že už to mám za sebou a chtěla bych představit teďka ty, kteří to mají před sebou. Takže Miri, gratuluju, vyhrála svoji první nominaci na běh na kopeček. Sice to máš o půlku radši než my všichni ostatní, ale ten kopec je pořád stejný. Dál bych chtěla nominovat svoji milovanou spolubydlící Kiku, která strašně ráda běhá pod mě. Takže Kiku gratuluju až druhou nominaci. A jako posledního chci nominovat svého bráchu, který má tento týden narozeniny. Takže všechno nejlepší, ty máš dárek.